Květo, rádi bychom se vás zeptali, zdali máte nějakou zkušenost s obdobným charakterem akce, to znamená s testem pro širokou veřejnost, a zdali máte pocit, že to pro potenciální ať běžkaře, zákazníky může mít jakýsi přínos. Já se musím přiznat, že s tím nemám moc velké zkušenosti, protože vždycky jsem si testovala lyže především pro sebe a pro závodní lyžování. Ale já si myslím, že je to určitě užitečné i pro normálního turistu, lyžaře, protože je pro ně strašně důležité, když se mu doporučí, který typ vosku, který typ lyží a který vlastně typ toho vybavení by si měl pořídit, nebo po jakém se dívat, aby mu vyhovovalo. Protože pokud je u nás celá řada takových rekreačních lyžařů nebo i těch výkonnostních, kteří občas objíždějí nějaké závody, tak si myslím, že ty informace pro ně jsou strašně užitečné. Ještě jeden dotaz bude směrován na samotné vybavení, jelikož výrobci učinili obrovský posun ve smyslu kolekcí, které jsou určeny pro ženy, ať už to jsou konstrukce, potažmo designy. Jak vnímáte vy tenhle ten jakýsi vývoj? Já se musím přiznat, že jsem trošku zpátečník, protože já mám ve svém vybavení sice jedny lyže, které jsou staré asi 15 let, ale pořád nejlíp mě sedí ty, na kterých jsem závodila. A je fakt, že to byly lyže vyrobené na váhu, přesně mi seděly, takže já jsem v tomto směru, co se týče těch novějších typů, trošičku pozadu. Takže budu sama moc zvědavá, až se na ně postavím, jaký z toho budu mít pocit, protože pro mě to bude trošku nové a myslím si, že o to lépe budu moc vidět ten kontrast. Pokud budou vůbec lepší.